OK, čau lidi, já jsem Nick TV, já vás tu zdravím u mého dalšího videa, jsme tu v Minecraftu s modem a jsme tu i s kámožem, představ se! Jsem Minecraft.cz a čus. Hej, co to je? Budeme hrát teda, jak jsem říkal, v modu. A ještě jsem si dal... S modema? S modema. A ještě jsem si dal tady to takhle... To je úplně na hovno. To je úplně divný. To se nedá hrát vůbec Minecraft jako. To už je lepší to mít na max. Já to mám na 70%. Ty jsi na speedama, víc. Budeme ten mod tak nějak zkoušet na nějaký minihry. Zkusíme zase SGčka. Teď můžete vidět, mod má, jsou tady... PvP menu, já nevím, jak se to jmenuje. Počkej, já vám to zapnu. Teda můžete si to přečíst, teď máte chvíli. No tak mi mohla postačit taková chvíle, když tak si to pauzujete. No a myslím, že by to mohlo stačit a můžeme se vrhnout na nějaký minihry. OK. A vůbec nevím, kam jsem se to dostal. Zkus SGčka ještě nejdřív. Můžeš dát do betu. Ty. Můžeš dát do betu. Kam jdeš? Jo, počkej. Na druhou stranu. Piči, to nevím, že to bylo. Na druhou stranu. Musíš se jenom otočit v tom Minecraftu. A máme tu. Optifine. Šipuje. Easy. Ty vás 11. Já si to vypnu. Když si to, já to mám na 70%. No nějak takhle to mám. Já, pochopte lidi. Já mám noťas. Když Minecraft na noťasu jen tak si prostě pro zábavu. A mám hodně větší monitor než tenhle. Tohle je rodinný komp. To vlastně mi zdá, že nějak moc zase blízko. No 80 stačí. No to se mi zdá, jako, že takový ten normální. Ty vole, jdi do prdele. Víte? Že On musí pořád mluvit vulgárně. Ty vole, jsem rychlejší než ona, takže... Kam se při... Tady by měly být zaplý ty speedy. To vám říkám. Wow. To nejsou servery. Ty jsou tam. Aha. Jen tam začínám. Kde? Tam dělej! Sprintuj! Teď sprintuju! Takhle. No tak to ještě plný, dobře. Tak musíme počkat chvíli, tak to můžeš chvíli pauzu, no. Tak mi dáme menší střih. Tady dáme menší střih a pak se vám ještě ozveme. Zatím čau! Čau. OK, lidi, jsme se zpátky, během chviličky se tam zase se úplně připojili lidi do prdele. Kurva! Jsi zalegovaný, prosím tě, vybírej česky radši, jo. Si koupil, co máš 300. No to asi nemám. To stojí 200. Nic se tady nestává vůbec. Dobře. Co tam bylo? Pičí. Nemíšá se napiju. Ježiši, Mary, ty jsi úplná lama. Ježiši, tuhle Česku si vem. To je jasný. Skoro mohli bychom pustit nějakou písničku třeba Arisnou a tam mohl pustit, ale jako na tobě. To nejsou autorský práva. No. Nejsou. Jsi lama. Jsi tam nepustil. Ty vole. Musíš čekat na to. Ty vole. Pak vám ukážu moje PvP skilly já. Radši se bojte. Možná bychom potom šli natáčet nějakou challenge, ještě bychom mohli. Mám tady staty. Já nebudu. Ty dám staty vůbec. Prosím tě, už začínej radši já. Pičaro. Vem to! Česky.
byl za tebou. A dobrý šel od tebe. Ježiš, to je dobře, necháme se překvapit. Až prdel. Ještě když se tu měl noutku, tak. Meč, mém obleč si brnění. Meč. Vidíš, máme, jak můžete vidět, tak to máme ukazatel. Mám? Rychlost, jo, vem si to. Máme rychlost, teď to můžete tady tam nahoře v pravém horním rohu. Můžete říkat, že tam máme. Nejest to! To je plýtvání. Zabij ho! Ježíš, to je hlavu toho člověka, on nezabij, on je úplná hlava teda. A já jsem survival nikdy nehrál. To není survival, to jsou SG. No survival games, ale. To je jedno si to SGčka, prostě O do piče. to ven, dělej. Piče, to je svině. No ty vole, Diamond, tak ti do hajzlu. Teď je na řadu. Pičus. Kurva, takový dobrý věc, ty vole. Ať jde do hajzlu. A tak si zase můžeme to podívat. Já si to zase přidám klasicky. Se sednu na tohle úžasné místečko. Nastavit, ne? Mikrák se musíme nastavit, že je to plná klasika. Já se to jsem bez toho bez podložky, jak to je. Ježíš, to bude pohoda. Ježíši, já to tady dám. Ten věc, to je, ale jaká. Tak jdeme. Ne, na lobby. Ne, na lobby nejdem. Jsem taky zapomněl docela SG a... Ježiš, to jsou zalagovaný. Ježiši. Ale já si udělám jednu věc. Jasně, ale udělám jednu věc. Možnosti a nedám to víc. No je sám v sobě zřešit si zdřiva. No trochu dost. To jsem moc málo, ne? Fail! Takže my to na chvilku pauzneme. Takže za chvilku se vám ozve. OK, my jsme jde zpátky. Failo se nám to, vykoplo nás to a nastralo nás to. Nebo já jsem udělal fail spíš, ale... Menší failík. Píč. A mohli bychom dát potom nějaký random block, který po městí snů. To je gamer. Přidáte něco nebo ne? Já jsem to se nastavit, tak si když se zase odpojím. Buďte v tom Minecraftu strašně málo citlivý. A jinak je to strašně citlivý. Nepláč. No, dívaj, to by to jde takhle rychle, bo já jsem musel čekat hodinu. Tak se vidí, kde je lepší v PvP. Viděla to pauzu na... OK, musíme trošku, ale totálně. Tohle už druhý fail, ty vole, tato video. To failuje. Jděte do prdele. To jdi si do toho, to se prostě nedá ovládat tohle. To je Česka. Ježiši. Fail. Stejně místě já jsem... Pozor! Tak já se mrtvím, protože byl za mnou, viď. To se nedá přes takovýhle plamery vůbec PvPčko. Tohle prostě, proč to nemáš na full screen? Ty vole. To je divný, viď. Kdybyste věděli, tak minule, když jsme natáčeli, jsem hrál u HCR, protože on to vůbec neví, on neumí vůbec hrát, takže jsem diamanty a zjistili jsme, že nemáme zvuk ze hry. Samozřejmě.
Co mi neudělá perspektivy, tady prostě. Já to říkám přitom poslouchat prostě písničky, hrát si sám pro sebe. Tak jdeme najít full screen, já to dám do angličtiny. Já v angličtině se to hledám vždycky nejlíp. Řekni mi, proč to máš v češtině? Pojďko se má hrát v angličtině. Já to mám tak jakoby dobře daný. Jo. Že nevíš. No i když hned ne. No, že musím být full screen. Rebel. Já to na Teď jsem zalagoval celý Minecraft. Skoro teda. Ať mi to na chvilku pauzne, protože než ten to najde. Zatím to pauzujeme, tak Tak je čus. zatím. OK, lidi, tak jsme tady zpátky po další době. Protože jsme vůbec jsme prošli všechny servery, co mám, nic nám z toho nefungovalo. Aha, je to tady Tam to byly totální faily, tak si jdeme tam hrát parkour na Protože game teamu. že na tohle počasí vůbec se dá hrát, za první to není na full screen. A ještě k tomu, když najdete do rohu z myší, tak se vám to podělá, tak... A nedávají si skrýt hráči, protože to je vodič. Prostě easy parking. No, aspoň teď se to nelaguje jako včera. Víš proč? Jo, Protože tam máš Optifine. a jo, vlastně. Díky mně se to nelaguje. Ty prostě Minecrafták.cz to prostě zachrání vždycky tady tomu úplnýmu. Nechtěl říct to, ale neřeknu, že jsem slušnej. Vážně, ale co je ve škole? Vážně jsi slušnej? Škola to je úplně jiný případ, než tady vlastně na YouTube, to je... Tady to jde ale dobře ochcot. Vidíš, že je tady vulgární, strašně. Čom tady to jde dobře ochcot? Jo, strašně. Abys nemusel zase úplně naspátek, tak to vezmeš sem. Nemáš si náhodou checkpoint? No, tady nejsou checkpointy. Nebo jsou, ale až potom díl. Dej tam Alex no a... Počkej. To stopneme a dáme tam písničku další střih. Piče. To už je nejvíc půlhodinový video. Kurva. Ježiš. Tady se to dá chce. Teď jdem na mapu FC Barcelony stadion. Piči. Teď na ten set. Já ti tam ty mody doma. Proč? Zaprvé, aby si to lagovalo. Failil bys to strašně. To už failim teď. Nedalo se na to předtím podle, takhle si získáš fanoušky. Tak teď jo, prosím tady dál ten Optifine. Takhle si získáš fanoušky. Ne. Tady to poslední. Není, kde byl checkpoint? Nebojte lidi. Co nejdřív, budu se snažit, aby si založil checkpoint. Pak budeme spolu natáčet jedna pádem. No prdele! Kurva! A tak si jako v nejbližší době, ale moc neslibuju to ještě nic. Moc to ještě neslibuju. A budu se snažit. Tady už je konec. Kousek tady odsaď. Budu se něco nejdřív, ale Kopáš se mít víc fanoušků během dne než já. asi nejdřív to bude možná v létě až. A uvidím. Možná v červenci už nebo v červnu už. Po prázdninách natoč random vlog. Počem staty. Jo a nikam nejedem, budeme týden tam, kde bydlíš. Budeme týden tam. Co to budu si hledat nějaký videa, ale zase si vidím. A random vlog je tam po té vesnici. Jinak videa z... Do prdele! Jdi na to, tyhle. Kurva! A videa tady z Minecraftákem moc nebudou. Protože on bydlí úplně v jiný vesnici. Ale můžeme možná přes Teamspeak. Bude moc. Tak. No to jo. Až si najdeš tu debilní rozdvojku, až si koupíš. Tak zatím to nepotřebuji ještě. Potřebuješ, jestli chceš se natáčet. No tak je, no. Tak to není podstatné. Není vůbec podstatné. To si vás teď odmá jenom 6 odběratelů, to by zajímalo, kdo odebírá. Docela. Lidi, dávejte víc komentářů, já jsem rád, když to můžu číst, lepší než to číst nějaký tyhle ty píčoviny z čítanky ve škole. No tak víte jo, prostě Bart úplně školu miluje nejvíc, Víš co nejvíc, vole, jebat se všema tam ve škole.
Konec tou naší Kdybyste dneska partičkou. viděli dneska na obědě, to bylo strašně. Strašně dělo. Chtěl si říct oddělce. Chtěl jsem jako taky a prostě strašně super bylo. Prostě máme tam takovou partičku, vole. A možná se na to koukne. Tak to radši nezmiňuj. A doufám, že tam bude... Nevím, jestli tohle video vydám, protože oni se na mě ta jakoby partička vole kouká a jedna z toho je moje sestřenka, tady to vybonzovala, takže to je A co by vybonzovala? docela Sofie. Prozradili jméno. A co? To je vlastně úplně jedno. Ale až budu mít kanál, tak vám ho Budeš dám. mít víc fanoušků. Tak ho dá. Nebudu ho dávat do popisku. Dobře, já tě ho taky nebudu dát do popisku. A budu. Nebudu ho sdílet nikde na sociálních sítích a takhle. Budeš potom, viď? Budeš potom. Kámo, já doufám, že se tohle video povede, protože tohle bude určitě přes půl hodiny video. Určitě přes půl hodiny, jo, budem to... A lidi fakt jako, když si koukali až do konce, tak Jsem prostě... to je prostě borci, protože jako ty féry na začátku to bylo strašný. Budíš, jo? Kurva, fix. Easy párku, easy párku. Do prdele. Easy párku. Kurva, zádu znova, počkej. Už dám naposled, a když se mi to nepovede, tak budu hrát nějakou jinou mapu, protože už tahle ta mapa docela vytáčí. To tady budeme jenom celou dobu jako Julian na párku, jo? Jo. Ok. On tady hraje úplně to Freddy, úplně je to úplná lama. Ty vole, kurva, jak to říct jsem to předtím dal? Potom, po smíchy. Ty vole, na tohle mapu si pamatuju, a to je hodně nohou. Tady se to seká úplně, vidíš to, se seká. Natáčíš ještě k tomu. Tak jdi na tu mapu FC Barcelona. Seru. Kurva, jdi do hajzlu, ty holko jedna. Nikde mu nebudu Ne! Nikde mu, Kurva, jdi do hajzlu. nikde mu nebudu sdělat videa. To jste neslyšeli. A já to slyším. Já jsem bojím, co se stane, až skočí tohle video. Abeceda. To znám moc dobře, docela už mi tato mapa. Ježiši, prstičky, takovýhle trapný mapy, ježiši, Maria. Já se natočím tak na sebe. Ať slyšej ty... Táci jsou nejlepší. Budeme moc skládat písničky, kámo. Myslíš? Jako písničky, jednoduchý táci. Seru ti na kapelu. Táci. Kde pak ty ptáčku hníz? Víš, to naše umělecká nejlepší zpívání. Zpíváme, Kde pak ty ptáčku hníz? zpíváme líp jako Karel Gott. To nejde reklama. Prdele. To nejde reklama. Kde pak ty tam skáče. ptáčku hníz doma? Táčkové tu zpívají. Piči. A Make TV se Rageuje, vole. rejčuje a podělá se do kalhot. Nechci si dát do školy, jestli to vydáš dneska. To je strašný. Ty vás to zabiju. Dělej. Tak to má fajn. Mě vlastně tady nedá skákat. Ježiši, Dobrá, teda prostě. Ježišimarja. Kurva. Kdybych to měl natočit, tak hrajeme multiplayer, protože jako tohle to nejde prostě. Aby nám vlastně už času, protože jako si to fakt nedá hrát na kompu blbem. Ježiši, nenatočíme se na čistý hry video. Kurva, to prdele. Kurva. Ty potřebuješ cukroví na nervy. To vždycky cukrý pomáhá. Já myslím, že bychom se mohli pauzat chvíli, protože jako... Kurva. Fix už. Ty ptáčci mě tu štve. Kde pak ty ptáčku hníz? Nebo dělám, já na
nebude žádný hluk, tam bude všechno, to jestli tam poleze můj Blbej brát. brácha, tak Na to se hodně těším, až to budeš natáčet tvůj brácha. Hej, taky. Ty jsi na mě vždycky vysel. A vysuka. a hlavně, když tam mu přijde, já mám dneska to žít. Co? Cože? Cože? A poprosím, ukážeš, jak si dělal to půlhodinový video a nevydal to. Já to neříkej. Já jsem měl to jsem ještě natáčel na Nekný 97. Jsem měl taky ještě kanál. Teď tady se kde přítel. Znáte to, co se vždycky děje v posteli s... Víte, co myslím. Jestli nejste teda mladší Pod 15 let. Přitom mě bude 11, ale jako... já nevím, po 10 let, jako, protože to, no tak na naší škole, Já tam mám 15 plus, ty vole. na naší škole to byla každý den, jako mě pro nějakou nevím, to je jako, to neznali oni, ale neznají to prostě. Já si právě říct, že to se neměl říkat. A co? No, to vestici. To je jedno. Tady je víc kolem Božetic vesnic, neví odkud jsem. No to je jedno, jenom jim uděláme. Ty vole, jak to? No, tak já bych teď, no, kdybych ti udělal tam tomu jednu věc, která je v tom... Tak počkat, abych to dopověděl lidi. Já teda jsem natáčel a teď už jenom já říkám asi. Ok, já se s vámi proto to video rozloučím. Káky na to druhý. A u dalšího videa a YouTube jsem říkal čo, a teď jenom ten se kde přítel. Chce tady někdo sex? Říkám, no to si děláš prdel. Takže jsem mohl natáčet znovu a pak jsem si poslal zvonka. A jeho dřívější informačina. Teď se mi právě... Kurva! Já si budu myslet mikrofon. To je celé takové. Mikrofon, to je stranový zvuk. Mikrofon. Běž. Mikrofon. Jo, ty vole, to znám, tuhle mapu znám a to je hodně na hovno. Ježíš, já moc že už bychom to mohli ukončit a když tak natočíme ještě jedno video, ale tohle už bychom. Ok, takže čus. Ok, my se s vámi pro toto video My se s vámi pro toto video rozloučíme a zatím... Jo. Čau! Říkám čau. Říkám OK. Takže čau. Čau. OK, lidi, já se s vámi pro toto video rozloučím zase další fail, takže čau.